nominováni jsou Sbor dobrovolných hasičů Stráž pod Ralskem. Hasičská krev zachraňuje. Pod tímto heslem se zrodila aktivita, při které chtějí členové sboru pravidelně chodit darovat krev. V průběhu roku se to 18 z nich podařilo už dvakrát. Sbor dobrovolných hasičů Dolní Dobrouč. Dlouholeté přátelství s občany města Rovereta v Itálii přerostlo v první koronavirové vlně v nebývalou solidaritu. Hasiči, ale i ostatní spolky se zapojili do akce a během krátké doby se podařilo ušít a shromáždit na 2000 roušek, které italští kolegové v těžkých časech velmi uvítali. Sbor dobrovolných hasičů Proseč. V počátku pandemie nejprve zakoupili 3D tiskárnu k výrobě ochranných štítů pro místní jednotku. Postupně se ale rozjel tisk a rozvoz štítů pro všechny, kteří je potřebovali, od hasičů a záchranářů přes policii a nemocnice až po pečovatelské služby. Nejlepší sbor v oblasti Východ Čech získal 907 hlasů a je to sbor Dolní Dobrouč. Druhé místo obsadil se 714 hlasy sbor Stráž pod Ralskem a třetí místo sbor Proseč 651 hlasů.